Ahoj přátelé, já vás opět vítám u hry Cattle and Crops a dneska konečně prodáme balíky, takže nejdřív jedeme pozbírat. Udělám to tak, že to nechám prostě automaticky, nebudu se s tím dvakrát párat, protože už jsem se toho nadělal celkem dost a jak říkám, až ta hra bude v pohodě, tak to potom budu dělat vidlema normálně. Ale chci to tady zkusit i takhle jako automaticky. Tady je zvláštní, že to od těch kol zase ta hlína jakoby lítá. Ale to je spíš tou hrou, ono jednou si to postaví hlavu a pak to zase jde a dělá se to, co chce. Tak, paráda. Něco, jak vidíte, už jsem pozbíral. Takže už je tady toho opravdu méně. Takže to typuju, tak ještě tady ten jeden vozík a pojedem to prodat. Jsem zvědavý, kolik za to teda bude peněz. To jak uvidíte, tak už mám dokonce tři vozíky plný a tohle je čtvrtý, takže to je takový jako taková zkouška, jestli to ten traktor odveze a tak. Protože se mi nechce jezdit jakoby asi třikrát nebo čtyřikrát, že jo, tam a zpátky, tak udělám takovej test. Hodím vlastně 3-4 vozejky za sebe a pojedeme to prodat. Uvidíme, jak to vůbec půjde. Někde jsem to dokonce i viděl, to taky někdo jakoby dělal. Jak vidíte, tamhle už mám 3 vozíky, teďka už mám za sebou vlastně čtvrtý. Tak, takhle se to ukotvíme ty balíky, takže super, to se ani nehne. Jak vidíte, to bude mašina dlouhá, teda jako fakt jak vlak. Fakt jsem zvědavý, jak to půjde, ale mělo by to dát úplně bez problémů. Tak, teď tam akorát zacouvat. No. To dám, akorát se s tím potřebujeme vyhrát trošku. Jo, vypadá to dobře, to by mohlo klapnout. Tak, to je ono. Cvak, škuba jako prase, ale dobrý. Ty bláho, tak to je co? To je opravdu bomba. Ale jo, funguje to, je to dobrý. Myslel jsem si, že to nepůjde. A vypadá to celkem komicky. Nevím, jestli takhle teda jezděj, možná tak s dvouma vozíkama asi jo, ale s těma čtyřma asi určitě ne. Tak je to super. Ty bláho, to je opravdu ale vlak dlouhý jak blázen. Jo, funguje to, tak je to fakt super. Tak aspoň takhle naženu nějaký čas. Zase můžu dělat něco jiného, což je skvělý. Na tady tom poli vlastně, jak jsme dělali teďka ty balíky, tak já to asi zorám a vidím to tak, že bychom tam mohli dát kukuřici, protože to je celkem velké pole a to by nemuselo být špatný, jakoby ty siláže tady udělat, proč ne? Tak uvidíme, tady vlastně vidíte hnedka vpravo, tam máme taky kukuřici, takže o zábavu bude rozhodně postaráno, je to taky velice velké pole, takže paráda, na to se fakt těším, že to mě opravdu baví. Ty bláho, ale tohle to je žížela dlouhá jako blázen. Hlavně ať to dovezem, ale vypadá to, že asi jo, že by neměl být nějaký velký problém, takže paráda. Zatím bohužel opravdu do této hry nedali nic nového, takže rád bych vám něco ukázal. Buď něco třeba vyšlo, ale o tom nevím, to se taky může stát a celkem se to docela dost často stávalo, protože nevím taky úplně všechno na 100%, že jo. Poslední dobou to ani moc nezjišťuju, protože jako ani to nemá smysl. Většina stejně vyjde až opravdu až někde kolem spíš toho léta, si myslím. To je to nejdůležitější. Snad.
Tak vidíte, 10 668 no a 96 balíků. No tak aspoň, že tak. Docela zajímavý. Tak jdeme dál. Tak tady už jsem v Mercedesu a jedeme makat zase někam jinam. Musíme to trochu prostřídat tak, aby se dostalo úplně na všechno. Dneska opravdu potřebuji udělat toho celkem dost. Tady vidíte hnedka po pravé straně. Tady to velké pole, já už jsem něco udělal, ale potřebuji to tady dotáhnout pěkně, takže jsem si řekl, proč to nespojit. A bude to aspoň rychlejc odsýpat. Tak, výborně. Akorát tady pluch ještě upravíme na tu správnou stranu. Tak, super. A jedeme. Ale počkejte. Pluch mám nahoře, tak to je divný. Tak ho odpojíme. Super. Zapojíme znova. Tak, už se srovnal. Skvělý. A můžeme jet. A nějak to nejede. Nějak se tomu nechce. To je, co se děje, nemám tam... To je divný. Co je? Jsem se nějak zahrabal nebo co? Co se děje? Ježišmarja. Tak to je hustý. Jsem přijel závaží. Já jsem se ho vypojil, jak jsem to tam zkoušel. Tak to je bomba. Tak stát se to může, jako proč ne, že jo? Ale to pobaví, jako do pytlika. No jo, no, tak stanou se i horší věci, jako. Že přijedete na pole a nemáte ani pluh, jako. No. Tak jo, no, dobrý. Ty bláho. Tak je to super. Já dneska teda, já nevím, no. Dneska není moc vidět, tak si na to radši rozsvítím. Za chvilku je vlastně večer. Tak jo, rozsvítíme. A makáme, makáme. No, předtím jsem tady jezdil, jezdil jsem docela dost dlouho, jako. Protože ono se to nezdá, ale ono to nějakou tu hoďku jako dá. Asi jsem to dělal dvě hodiny, nebo tak nějak. No, to určitě. Já se to vychutnával, já vždycky jezdím pomalu, pěkně v klidánku, jako tady, jak vidíte, no. Není kam pospíchat. A takhle, kdyby nás bylo na multiplayer, ty bláho, takových pět aspoň, tak to byla bomba. Na to se celkem těším, fakt, jo, ty. Ale to už jste, já nevím, jestli to je vůbec jako reálný, jako. Mně už to přijde jako sci-fi, teda jako ten multiplayer, jo. Ale jako rád bych to fakt vyzkoušel. Ale jako, proč ne? Když to ještě bude všechno OK, udělaný jako dobře a tak, snad to nebude dělat chyby a to, tak může to být pak hodně dost zajímavý, no. Paráda. Tady ten Mercedes je super. Je zvláštní, jako já mám radši tady tu 1400 než tu 1800, nevím proč. Zdá se mi tady ta 1400 taková normální, taková pohoda. Pro mě to teda bohatě stačí, já nepotřebuji nějaký moc vyšší výkon. Jinak pořád teďka chodím k zubaři, pořád problém s jedním zubem a je to prostě šílený, jako kdo má vždycky nebo měl někdy problém se zubama, tak rozhodně ví, že prostě zuby jsou nejhorší zlo prostě na světě. Ale bohužel tak to někdy je. A doufám, že už se to nějak uklidní a když ne, tak si to radši ten zub nechám vytrhnout a bude prostě pokoj, ale bohužel je to přední zub a nechtěl bych o něj přijít prostě, jo, to zase jako by byla velká škoda, ale opravdu, když se daří, tak se daří a z ničeho nic, no. Furt nějaký zánět nebo něco a to prostě není dobrý, jako jo. Ale teď to vypadá o něco lepší, no, tak uvidíme. Já si pamatuju, že jednou mi vytahovali 3 zuby najednou, ty bláho. Jsem myslel, že se potentím, ty, a tam byla díra, ty bláho, ty, no šílený prostě, jako. Opravdu člověk, co
co jsem zkusil jakoby se zubařem, to je, neboli se zubama, tak to je opravdu někdy šílený, jako jo, takže mám někdy opravdu pochopení pro ty lidi, kteří opravdu jako mají problém s nějakým zubem nebo tak, protože vím, co to je, jako bolest a tak, vyzkoušel jsem si snad úplně všechno, ale vy určitě taky, si myslím. Ale to už tak nějak odbočuju od tématu, jako jo. Jenom chci říct, že opravdu je to šílený, jo, ale prostě patří to k tomu, jo. Tak, tady jak vidíte, tak pomalu, ale zdárně se nám to krátí, takže pracujeme, všechno maká tak, jak má, což je super, ale hlavně hodně divný tady v Cutland Crops, že to všechno funguje, což je vždycky divný, já říkám, ono to všechno funguje, to je zvláštní, jak to funguje, což je teda dobře, ale většinou mám to tak, že vždycky to přechválím a najednou to potom nefunguje, jak jste viděli třeba ten pluh, jo. Jak prostě máte najednou pluh nahoře, tak je to prostě špatně, jako jo. Když jdete jako dělat orbu, jako teďka. Tak ho musíte vždycky vypojit a znova zapojit, jinak prostě ho budete mít v luftu, i když pojedete takhle, jako. Je to takový divný prostě, no. A přitom to jsou takový blbý chybky, jako no. Tady jsem zkoušel vlastně, než jsem šel vlastně dělat orbu, tak jsem tady zkoušel vlastně dvoutunový závaží, no, a to prostě, to jako, to bylo strašně moc zatížený předek a hrabali se vlastně vzadu kola, jo, a to nebylo dobrý, jako. Tak jsem tam dal tady to je vlastně, myslím, 500 kilo, to je teďka bych kecal, myslím, že ano. A hned to je takový v pohodě. Si myslím, že teda jo, jako vypadá to celkem OK. Tak, paráda, pěkně to pracuje, krásně. To se mi líbí, no, fakt nádhera. Hlavně musíme někdy zkusit prostě ty siláže, mokrý siláže, jako chtěl bych fakt to vyzkoušet. A je to strašně jako složitý, ty bláho, jako kdy bude pršet a tak, no to bych musel jedině nějak vyzjistit, jaký bude počasí a podle toho potom to udělat, no. Mě to fakt jako zajímalo, jestli se boře jako ty, když ono se asi nebudou bořit úplně tak, ale mělo by to určitě i novej rozměr. Jako proč ne? Proč to neskusit, no? A třeba se jednou zadaří a já to video udělám, bude to třeba super. Koukal jsem taky do polí vlastně, jak jsou ty statistiky o těch polích a tak. Jsem přišel vlastně na to, že my tam na jednom poli máme zase tou vlastně trávu. Tak bych zase mohl po dlouhé době zkusit udělat nějaké to seno, jako klasicky. Jsem na to fakt zase zvědavej, co z toho vznikne. Protože fakt jsem to dlouho už teda nedělal. Takže musím se samozřejmě u toho nějak vystekat. Já už jsem to myslím zkoušel asi dvakrát nebo třikrát a furt to nedopadlo dobře, tak jak bych já chtěl. No a proč to taky neskusit, no? Takže ještě uvidíme. Zatím ta tráva ještě není na 100% nebo plus minus tak nějak. Na tož, abych ji jakoby sekal, takže ještě si chvilku počkáme, uvidíme. Jako fakt nevím, co dalšího budu natáčet. Tam je strašně moc polí. Tam vlastně jsme to oseli ječmenem, pšenicí. No. Teď mě nic ještě jiného nenapadá, tam možná nic nějak nebude. No, něco se tam určitě rozhodně najde. To jako určitě. No a uvidíme. Já doufám, že do toho začnou opravdu pomalu nějak potom něco novýho. Aby bylo o čem prostě mluvit, neboli něco, nějaké videa dělat. Protože zase jako
furt hraju na té stejné mapě a s těma stejnýma strojema. Což by mi tak nevadilo, ale chtěl bych rád ukázat třeba něco novějšího a tak, což je ještě lepší. Tohle je super, no, to je takhle. Vypadá to pěkně. Tak, no a já mám hotovo, což je výborný, vypnem světlo a konečně jedem na farmu si oddáchnout a máme hotovo. Já si myslím, že dneska to bylo úplně bezvadný a můžu klidně spát v pohodě. Ha. Super. No a přátelé, ještě vám ukážu, jak jsem vám teda ukazoval v minulém videu ten nakladač Volvo. Tak já jsem tam vlastně, tam je možnost ukázat ještě vlastně, k tomu je lžíce. Já vám to ukážu. Já jsem si minule toho nevšim, až jeden z vás vlastně mi napsal. A mrkneme na to. Ještě moment, já vlastně takhle to vyberu. Jo, a tady máte lopatu jako krávu. Jo. Takže super. Já vám to hnedka ukážu. A to jako vidíte, jo, to je neskutečně velká, jako jo. To tady úplně ideální. Ty kráso. To jede teda. Ale až, no a teďka uvidíte, jo. No stačí jenom trošku vysypat. A hned tam máte prostě snad Everest jak prase. To je neskutečný, jako. Ale já si myslím, že když se s tím naučím jakoby jezdit a tak, tak to bude celkem v pohodě, jo. Samozřejmě má to svý mouchy a tak, to je jasný, to víme, ale s tímhle už se dá něco jakoby dělat, no, ale musíte si zvyknout jakoby, jak to sypat. Prostě sip, jako dát tu lžíci dolů a rychle jet, prostě jinak nevím, tyjo, jak bych to udělal, jo. No, teď jsem to udělal až moc. Jo, vidíte, jo. No se to nezdá, ale chce to trpělivost prostě, no a je to někdy až šílený, no. Se nedá bohužel nic dělat. Tohle by mohli ještě trošku vymakat, protože je to takový, neříkám nedoladěný nebo takhle, ale něco tomu chybí prostě. Jo, jinak celkem v pohodě, jinak s tím nemám nějak velký problém. Myslím, že celkem povedený. Jako proč ne, jenom si prostě na to zvyknout. Mohli by to prostě udělat tak, aby to množství, co dopadává prostě na zem, bylo takový jakoby menší, jo. Takhle je to těžko kontrolovatelný a hůř se s tím prostě jakoby dělá, no. Ale jinak za mě rozhodně super, jako. Přátelé, dnešní video je u konce. Pokud se vám video líbí, dejte tam like. Pokud nemáte odběr, tak samozřejmě dejte odběr a zvoneček, ať vám neunikne nic nového z mého kanálu. A zase někdy u Cutland Crops nebo u jiných her. Ahoj.